Strana 43, cvičení 2, přečteme si zadání, který obrazec je třeba doplnit do čtvercové sítě, aby vznikl obrazec osově souměrný podle osy O. Tak, tady vidím tento obrazec, Skra skládá se z 1, 2, 3, 4, 5 čtverečků a osově souměrný podle téhleté osy, tak to znamená, jako kdybych tenhle ten čtverečkovaný papír ohnul a tohle se obtisklo tady, na druhé straně, na té pravé straně. Tak, aby se to mohlo obtisknout, musí to být stejně vzdálené od osy. 1, 2, 3, 1, 2, 3 takže tento čtvereček se mi obtiskne sem. Tento čtvereček 1 2 3 1 2 3 sem. Tento čtvereček 1 2 3 sem. A teďka pozor, kdybych to udělal takhle, tak jsem to vlastně jenom posunul ten obrazec, obrazec ale já ho potřebuji osově souměrný, čili tenhle ten 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 se obtiskne sem a tady 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 se obtiskne sem. Je to zrcadlově. Takže takhle máme ten útvar. No a nyní se podíváme, jak vypadá ten výřez. Který mám hledat? Tak, a já si myslím, že to přesně odpovídá tady C. A hned se rozsvítilo zelené, že, že to máme správně. Tak pozor, musí se vždycky jednat o překlopení, aby se tento obrazec obtisknul. Nebo byl přesně překryl s tímhletím obrazcem. No a tohle to vypadá na hezké cvičení. Co kdybyste vy nějaké podobné cvičení připravili ještě pro někoho jiného?